Nad problémy Litoměřic diskutovali zástupci základních a středních škol působících ve městě. Na základní škole Boženy Němcové proběhl další diskuzní kulatý stůl, který každoročně pořádá Zdravé město Litoměřice. Jsou u jednotlivých stolů například životní prostředí, doprava, zdravotnictví a další, a se s vedením města, se zástupci města diskutují o problémech, které tady jsou, a na konci vytvoří takzvané desatero problémů, které se dále ověří anketou. Z diskuze středoškoláků a žáků základní školy vzešly nejpalčivější problémy, které podle nich v minulém roce trápily město, ale stejně tak byl zvolen i nejlepší počin. Vytipovali jsme velká bezdomovost, protože je tady víc bezdomovců než vlastně za celý tři roky. Větší nepořádek je tady, to bylo vlastně největší negativum. A vlastně, co jsme uznali za vhodný, tak bylo, že se postavila vodní elektrárna v Třeboticích. V pondělí 29. dubna se uskuteční obdoba kulatého stolu dětí a mládeže. Tentokrát ovšem budou volit desatero problémů města dospělí obyvatelé společně se zástupci vedení města. Své mluvčí zde ovšem budou mít i školáci. Zástupci dnešního dne žáků a studentů přijdou na fórum dospělácké a budou se problémy, které tady definují jako nejdůležitější, snažit prezentovat, aby se dostali mezi top 10 problémů občanů Litoměřic a tím pádem byly řešeny vedením města, to znamená zastupitelstvem k vyřešení.